Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál JS09 se věnuje francouzskému městu Metz. Metz, nebo také český Méty či německý Metz, je město v severovýchodní Francii, hlavní město regionu Lotrinsko, ležící v departementu Moselle na soutoku řek Moselle a Seille. Dominující horou je Saint-Quentin a na východě pak můžeme sledovat náhorní plošinu Lorraine. Symbolem města je katedrála svatého Štěpána Saint-Étienne de Metz, která byla budována především v 13. a 14. století. A velkou perlou města je také kulturní centrum s muzeem Centre Pompidou Metz. Přestože je Metz francouzské město, historie německého vlivu je zde cítit téměř všude. Germánský znak v architektuře je toho příkladem. Na 42 kilometrech čtverečních najdeme přes 120 000 obyvatel, i když s okolními propojenými oblastmi je to až 390 tisíc. Tím je Metz nejlidnatější oblastí Lorraine. Metz je také městem nových informačních technologií, příkladem je technologický park a Internet City. Původní staré obchodní a vojenské město se přetvářelo do zahradního města s architektonickými skvosty, urbanistickou krajinou, vodními parky. Typické pro město je žlutě zbarvený vápenec. Velmi je také využívána říční doprava, a to především na řece Moselle. Najdeme zde přístav jak turistickým účelům, tak i pro obchod. Navíc upravené kanály řeky umožňují dopravu zboží. Ideální spojení z Metz je dálnice. Do Paříže je to pouze 3 hodiny jízdy, asi 330 km po dálnici A4. Do Lucemburska necelou hodinku po dálnici A31. Z Nového Jičína po skvělých německých dálnicích jste v Metz asi za 9 hodin, když urazíte 1000 km. Je zde také malé letiště Metz, Nancy, Lotrinsko, ovšem spíše pro obchodní a podnikatelské účely, i když lety do Paříže, Lyonu či Alžíru jsou zde pravidelné. Metz je napojena na železniční síť Gare de Lorraine a jezdí zde vlaky TGV. Metz můžeme považovat za křižovatku měst. Z Bruselu a Lucemburku je možné se dostat do Nancy a Dijonu a propojit tak severní a středozemní moře. Z Paříže je možné se dostat do Štrasburku a na Frankfurt. Významnou stavbou Metz je Le Temple Neuf, nový evangelický kostel. Tato budova vznikla při připojení Metz k Německu jako symbol německé architektury a vlivu na město. Najdeme zde kombinaci románské a neogotické stavby. Samotná stavba probíhala v letech 1901 až 1904 a otevřena byla hlavním donorem stavby Vilémem II. V kostele jsou umístěny jedny z nejlepších neoklasicistických varhan. Ty lákají mnoho renomovaných varhaníků. Zatímco Francouzi užívali ke stavění světlý vápenec Jaumont, tak Němci použili na stavbu tohoto kostela pískovec Zvolš. Ovšem typickou francouzskou stavbou je katedrála Saint-Étienne de Metz, která se nachází nedaleko tohoto kostela. Římskokatolická katedrála, sídlo diecéze, začala být stavěna v roce 1220 a typickými stavebními prvky jsou nádherné vitráže, které si získaly přezdívku Boží lucerny. Najdeme zde mnoho unikátů, ale především je to množství skleněného povrchu vitráží, kde plocha dosahuje až 6,5 tisíce metrů čtverečních.
Výjimečné jsou také obrovská gotická okna. Samotná katedrála patří k těm největším ve Francii. Už v 6. století zde stála svatyně, která byla věnována svatému Štěpánovi. Místo se stalo symbolem modliteb, setkávání a rozjímání. Následně proběhla přestavba na baziliku v 10. až 11. století za pomoci Oty I. a Oty II. Tehdy byla správa Metz v rukou Thierryho I. a Thierryho II. Samotná stavba katedrály trvala od roku 1223 století a vznikla tak honosná stavba gotická katedrála, která se příliš od té dnešní nelišila. Ovšem v 19. století díky ohňostroji zhořela střecha a tak musel přijít gotický redesign. Při stavbě byl užit kámen Jaumont. Styl je typicky gotický a inspirován byl katedrálou Stůl. Délka je úctyhodných 136 metrů, šířka 33 metrů, výška 41 metrů, ovšem věž má 69 metrů. Přímo proti katedrále svatého Štěpána je radnice Metz. Ta má také svou historii. Její budování začalo guvernérem tří biskupství, Charlesem Louis Augustem Fouquetem. Ten v rámci osvícenství chtěl přebudovat Metz. Výstavba radnice začala v polovině 18. století. Byl zde ponechán styl Jaumont kamene a vzhled neoklasicistický. Sochy, které jsou na fasádě, odhalují válku, štíty, město, oštěpy, boj. Město je rozděleno do několika částí. Jedno z nejvýznamnějších je centrum, Metz Centre. Zde najdeme upravenou pěší zónu s tisíci obchody, restauracemi, domy, které vyrostly na římských zdech, což je viditelné ve sklepích a na základech budov. Také podél řeky Moselle najdeme domy, které obývali rybáři a loďaři. V této části města dominuje katedrála, divadlo a především budovy, které kombinují německou gotiku a francouzskou renesanci. Staré město je středověkou částí Metz. Především zde najdeme kopec Saint-Croix, na kterém je doloženo nejstarší osídlení. Nové město je část, která byla kdysi rozdělena mezi dvě města. Je zde velmi silný vliv německé okupace, kultury i architektury. Plány dostavby byly zastavovány během válek. Významná je zde botanická zahrada Metz, a to na 4,4 hektarech, kde najdeme přes 490 tisíc květin. Také jsou zde skleníky, 80 druhů nádherných růží či vzácné stromy. Již ve 3. století před Kristem se v oblasti Metz usídil keltský kmen Mediomatrixů. Ten dal městu jméno, protože ze základu Matrix následně vzniklo Metz. Později kraj dobili Leuci, kteří pocházeli z Belgie, a ti zde staví hlavní oppidum na kopci Saint-Croix. Kopec se tak stal ekonomickým centrem řemeslníků. V roce 58 před Kristem však město obsadili Římané pro jeho strategickou polohu, zemědělství, administrativní a vojenské účely. Město se následně vyvíjí v římském stylu. Vzniká fórum, náměstí, římská síť domů, amfiteátr a kvadukty. Po třech stoletích bezpečí se Metz dostává pod tlak a vznikají tak 3,5 metru tlusté obranné zdi s branami. Vše v římské architektuře. V této době také přichází pěstování vinné révy a mirabelek. I přes obranné zdi je město následně integrováno Belgií. V 5. století přichází vypalování, plenění a drancování vojsky Attily. V 6. století však město přebírají Frankové a vzniká království Austrázia. Perlou architektury města Metz
Nádhernou, inovativní a moderní stavbou je Centre Pompidou Metz. Počátky této stavby hledejme v roce 2006. Tehdy vznikla myšlenka přebudování místa staré železnice. Styl budovy je inspirován čínskou architekturou. Za 3 roky provozu přivítalo muzeum 100 000 návštěvníků z 50 zemí světa. Cílem je zvýšit povědomí o dílech 20. a 21. století v Evropě. Pořádají se zde různé výstavy, umělecké akce, vernisáže. Objekt je částí 6 úhelníků s 3 galeriemi. První je ve výšce 7 metrů, druhá 14 metrů a třetí 21 metrů. Z každé galerie je výhled na jinou část města. Z první na kostel svaté Terezie, z druhé na císařské sídlo a nádraží Metz a z třetí na centrum a katedrálu. Vraťme se ještě k historii města. V 9. století bylo Metz hlavním městem střední Francie. V 10. století se však dostalo pod kontrolu svaté říše římské, ovšem v pozici svobodného města. Tedy během 11. až 13. století vzrůstá vliv buržoazie, vliv končelů s hlavním radním. Roste ekonomické postavení, přijata je měna, přichází mnoho nových obyvatel a pracovní síly. Metz půjčuje peníze vysoce postaveným panovníkům a tím si je zavazuje. V 16. století se stává Metz opět francouzským městem. Tento zábor byl potvrzen i Vestfálským mírem v roce 1648. Město získává význam obrany Francie. Je to strategická pevnost, opevnění, které je i nadále zvyšováno. V 19. století musí odolávat mocným útokům proti napoleonským vojskům a tak si vysloužilo město i název Pevnost východu. Během francouzsko-pruské války však Metz neodolala a musela být připojena k Německu, a to až do roku 1918. V této době přichází pro francouzský nacionalismus, akce pomsty, šovinismu, čehož potom využili Němci při zabrání území v roce 1939, které bylo součástí Třetí říše až do roku 1945. Po konci druhé světové války se začínají psát moderní dějiny města.